Tak čau, tady děti, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u další parkour mapy, tady ta mapa se jmenuje Parkour School. Je to ta mapa, kterou mě Zekir už doporučoval minule, když jsme hráli parkour, ale řekl jsem, že to možná zkusíme někdy jindy, že jsem mě někrát docela lagy tady na té mapě, takže když jsem ji zkoušel sám, takže rozhodně jsem to nechtěl udělat, aby jsme měli lagovaný video, ale teďka už to je v pohodě, že to zkusíme zahrát, že ano. No. Jinak před chvilkou jsme dohráli ten Black Hole Parkour, takže to znamená, že je pořád pátek, 30. ledna a teď je 4:15 odpoledne. Takže asi si můžeme jít přečíst cedulky, ne? Je jich tam celkem dost. Mhm. Tak jo. Tak. Gravity Man. Takže mapu vytvořil Gravity Man. Vítejte na parkour škole. Pravidla. Neničit ani nepokládat bloky. Jo, počkej, jo. Nehackovat. Jo, jasně. Nehackovat, neteleportovat. Nelétat. Žádný kreativ. Žádný mlácení. Ani žádný módy. Žádný mlácení. A hlavně si to neužijte. No, to jedno, to nebudu. Pravidla. No ta nastavení. Peaceful máme. Adventure mode. To nastavím ještě. Tak. To je jedno. No break. Co jsi udělal? Máme mi povolený command bloky. To máme. PvPčko necháme. Jo, jasně. Takže to je. Takže nejde okay. Kreativ. Game rule. Fire. Tick. False. Dobrý. A bohu. Co je tady to? Tady u fire. Tick. Víš, co to je? Ne. Vohu. Jdeme na to. Okay. To jsou věci, to nic. Ten Valdis má spojitost. Takže byla testována tato mapa? Jo, byla testovaná. Následuj dodržuj pravidla, jinak to nedokážeš. Doufám, že umíš číst. Čo? Já to aha. Sorry. Já to zkusil zmáčknout, co to udělá. Počkej, co to bylo? Don't fall now. To je těžké. Fuh. Výborně, ale můžeme jít do diagonály. Můžem. Já to teda aspoň zvládám, nevím jak Zekir, ale mi to trošku laglo. Výborně. Máme i teďka okolo zkusit. To je to zatím v pohodě, to mi jde. Mě to za chvíli zajde, lebo se mi to za chvíli lagne. Yes. A korýmý, drž shift, srať. Jsem to tam preskočil. No jít, pojď spať. Počkej. Tak já ti rozsvětím. Aha, nejde. Tak já jsem za chvilku sem. Ježíš, brzda. Aha, jak se to saklo? Checkpoint. Nic si nerobí, ale jsem nahoře. Že máš držet shift. Fuck the police. Jasně. Can't die. Teďka umřeme, když spadneme, jo? Tak bacha. Já už spím. No taky. Já už je ráno zase. Checkpoint. Checkpoint. A jdeme. Mám. Nevidím cestě dulky. Niau. To je lehké. Zatím. Potom to bude těžké. Máš držet kontrol, aby si sprintoval, tak. A no, veď já držím dvakrát dva. Já taky. Ale to je v pohodě. Bez pádu, dobře. Dobře. Zatím mi to jde. A za chvilku spadím. Vidíš, máme set home. No. Já jsem napísal set home. Tak to skryt, jo. Nie. Koukaj na to i mladší diváci. Já mu už spadnu. Sam se prepísal. Ježiši, nevidím. Nějaké oči mi tu běhají. Ale klid.
Běž, ne? Nie, mě se to... Tady máš sprintovat už, jim to napsali. Jsem nestíhal, jsem utěkal. Co lidi budete jak ten velký? Tohle bude ještě na hodně dlouho. Oh je. Paráda. Jsem tu, checkpoint. Zase jsem tam... Mám ti rozsvítit bude... ještě? Ne, já vidím. Jo. Já se to zmáčkoval, to je chumbo. Tak jo. Tak spíme. Já vidím. Já jde taky checkpoint. Checkpoint ještě radšej. No. Tak, ať se uvidí. Já jsem taky ztratil. Tak, kde pak to máme? Aha. Já jsem si dal home. A jsem až tu. Jo. Nie. Spadnu? Jo. Au. Jaj. Tak teď se to dobře sekal. Já jsem si tam... Hej, mě se nejde ani rozběhnout. Co to za cheaty? To jsou command boky všade určitě. Tak. Skákej. Som se nestihl odrazit. Taky ne. Mě to vždy spal nějako obrátěně. Taky ne. Yes! Jo, jsem tu taky. A už začínají ty orečka, no. To si pamětám. A jo. Já jdem, já jdem. Už jsem zažil až zle. Nie, do prdele, já jsem si akorát chcel do cetu, a jsem spadl. Jo, jsem tady. Nemáme přestat Něk... sprintovat. Já někdy přestanem, až se dal set home. Už vím proč. Dobré, tu si dáme set home. Hey, look, I can see the spawn from here. OK. Nie, lak. Zase? Má taky teďka. Tak, já jsem už tu. Hej, prostě jdem skočit, já se mi to lagně. Já vždy píšem toho mě, aby jsem si dal šipku hore, aby se mi to tam hned dalo. To je jedno. Hej. Ti za chvilku dožeru. Už... Nie. Ani hovno. Vážně, jak se podívej. Hej, podívej. Nie. Tak jo. Tak si jsem to teda... Ach jo. Hodně jsem tu. Ďalej. Tak, dobré. Já už jsem tu. Já na těba počkám. No, dobře. A, to je fajn, má 30 FPS. Lahoda. A... Já tě jdem pozorovat. No, pak tě on tady stejně natáčíš teďka. Tam už je nějaký panáčik. Ale prosím tě, za chvilku tam jsem taky, jo. Mhm. Ticho. Jsi. Aha, už vím. Já jsem si dal na 4 dohry. A dobře. Tak, tady si to radši nastavíme. Zkušám. Budeme diskovat. Tak to. Dobre. Tam je nějaký dřevo dole, vidím. A nás to ještě asi čeká hodně. Já chvilku jsem u tebe. Tak, jsem u cedulek. Tak skoč. Jsem tu. Jsem ti zásob, si nemohl čítat. Je. Checkpoint jsem si dal. Spí. A když tomu nevěřím, tak si radši hodím tohleto. O, teda jsem to jako přeskákal. Já tež. Tu je... Nie. To je oblúbené.
No jistě. Říkám, že nemám rád plotky a teďka je tu 1000 plotů. What the f... Ne. Jízdí. Počkej, tu je. Hop. A vždycky, když vidím plotky, jak si vzpomenu na tu mapu In the Clouds. Na. Ale pomáhá ta písnička, zkus to někdy. Ne, já jsem... Na. Do prdele, já jsem si... Nie. Ty jsi to čo bylo? Co? Jaký lag úplně. Jo, přeskákal jsem pod ty. Na skla. No já jsem už botě za potám, já jsem si tam home, ale jsem si potom nechtiac hodil set home a jsem... Jde to sem. Hej, teď jsem si skočil do obrazu. Sorry. Pohodě ale. Ty jsi se... Ne, to s tím mě. A já jsem neskočil, jsem se port... No to je jedno. Tak skákej. To tu sklo má zaujímavý tvar. To jo. Těžké, správně tam je na ty cedulce. No, má to těžký. Hodně těžký. Já jsem prostě už tam skočil, jsem si dal home, já jsem bože mrt, slavou stěnu za chvíli. Debil. Jo, jsem tu. A já. Set home. Proč jsem skákal? Já jsem, tam je díra. Set home radšej? A já jsem po žebříkách, ale jsem asi skončil. No tak ta cedulka tam je na hovno, lebo co s ní jsem neviděl, kde je koniec. Je zničí. Já jsem skočil, ale. Počkej, jak jsem ale kalit po žebříkách. Tak. No. Jo, jasně, už to chápu. Jasně, už to chápu. Tak, radšej. Aha, to je iba také ľahké. Aha. Nie, je tam chyba, ja som si to nevšimol. Musíš držať furt mezerník, kamo, ti to přenese samo. Věř mi. No, ale tam. No, ja som furt držal mezerník a šel som jenom prostě. Mhm, vidím. Ale fakt? Hral jsem to. A poprvý. Začít týma. To už potřebuji v tom případě. Že jsme v 15.10. A měli jsem si zase pustil ty stopky. A co, že jsme v 15.10. Set home. Tak, se napil. Co to je? Takže vážně? Jo, jasně. Máme to vyzkoušet, tak to bude jednoduchý podle mě. F1 se ještě pustím. Je. Jsi tam? Je, jo. Tak jsem to musel otestovat. Tak teď se mi to nerozběhlo. Teda si to neotestoval. Ne, teď se mi to nerozběhlo. Já to asi nebudem natáčet. Jsem tu. Aj tak no. Checkpoint. No, noc. Pojď spát. Jo, teď to trošku lagu. A to zelektrizovalo. Počkej, kam mám trošku lagy. Co tam bylo napísat? Tady. Asi tam má chybu. Co tu je napísané? Místo... Freestyle. Místo lo, tam má ho. Jump button move o masku. Jo. What? Já jsem tě nějak podáš, ale řekl jsem, kdy zareaguješ. Já jsem se ani nepohol. Freestyle, tak pojď. Já jsem taky přepadl díru. A no. Jsem se trefil. No já, ale prostě já jsem se ani nepohol a... Horolezectví nás teďka bude čekat. Tak pojď, jdem na horolezectví. Mhm, Mount Everest, motherfucker. Já jsem za tebou, tak běž. Já mám tě schodit. Tak jsem měl lucky, ale skočil jsem to. Laker. Teraz kde? Asi tu. Ne, tak tu se asi nemalo, lebo? Ne, tu se nemalo jíst. No. Tak já jdem naspäť. Kurá, kurá, jsi nás to vedl, pane bože. Aha, tak tudy ne? Tak jo, tak jdeme tady tedy. Nevidím.
Fut, rovně musíš jít takový. Aha. OK. Mám problém. Ne, vyskyte, tady by se asi teoreticky mohlo dát skočit. Aha. No, on nedá. Nebo se musí jít tu. Tu, tu a jsem hore. Nice work. Pojď tam šel. Já si to tu pamatuju úplně přesně. Jo, to tam. Toto jsem nevěděl vyřešit. Počkej, já tam hnedka budu. Já ti pomůžu. Jo, tu je prostě taky. Dom. Home, sweet home. Jsem u sněhu, kudy mám jí teďka? No tu dole. Počkej, kde jsi, já tě nevidím. Tam, no, a tam kutím, potom tam je díra a tam skočíš dole. Dobrá práce. Tam se mám jako trefit, jo? Jaké? Paráda. No home, pozri, tu je prostě čestka, tu jsou nějaké dvě tyto, no tak to máš. Mám jednu? Ne. Mám jenom jednu. Tak. Tam je nějaké, že Breaking Windows, či Windows, ano. No, to je jedno, prostě okna. No vlastně Windows, no. To čo to trepím. Tak všetky rozbíjem. Pojď se vyspat. Počkej, já všetky rozbíjem. Mě to si pamatuju, mě fungovalo. Jo, já jsem se vyspal. Já jsem se nějak zázračným způsobem vyspal. Pojď spát. On vždycky no. Zaskrikneš tu čistku, jako ona bude noc. No. Mě prosím nešli rozbíjet skla. Tak jsem to nemohl dát. Teraz musíš z těch postelí tu skočit. Aha. A kam potom? To jako potom se strefit tam, jo? Já nevím. Tak to je jako nic. No teraz tu. A to jsou tyto. Já jsem tady. A já jsem z krafťáku skočil sem. Aha, no, a teraz... Jehej! Krafťák. Nie, lak. Nevidím. Nieha! Jsem tu? Já ani nevím, jak se mi to povedlo. To teďka teda. Teraz. Jako na ten tu pot. Na ty torčky. Na ty potíky. Na ten pot? No. A teraz tu je ten. Jsem tu. To ne. Trepzor. Počkej. No a potom ale nevím kde. Moment, prostě já jsem tu, pozri. Počkej, já tam nejsem. Nesnáším shift. No a vidíš, já jsem tu, ale... Jo. Nevím čo. Ako. Vyskúšaj prečítat ty knížky. Počkej, ukáž. Protože jako vážně nevím. Počkej. Skoč na podky na popředí domu. Na nich jsou torčky. No. Skoč do... na ty trapdory u dveří. Jsi na trapdorech no. U dveří? No. Rozbij vrchní okno. Vrchní dlouhé aha. Okno a jsi volný. Tak já nevím. No, tak ale... Jsem na trapdorech. No a? A počkej, jakže se tam psal? Tak tu mal být ty dvě okna a... Máš rozbít horní část okna. A pak seš volný. Když tam měl to jedno... Fak. Když tam měl to jedno okno nechat, to spodní sklo, a na to jsme měli skočit. A pak bychom se dostali nahoru. Tak počkej. Tak ale tu teraz nič momeno. Jo, mega zekýr. Nefunguje. Oraz. Pain. Nefunguje. A no, mám sklo. Máš sklo? Hm? Tak, počkej. Tak to máš. No, nemám ho. A tak počkej, se ku tebe partnem, chodá kde? Tak pojď. Jseš tu? Ty jsi mě partnul dolů. No tak si to preskačíme zase. Ježišmarja. Chybička se vloudil. A já chybička se vloudil, no, když se netrefil, ten nebyl ani pot. Jo.
A dúfam, že tie veci ostávali dobré, až že ste majú musel givovovať nás späť. Lebo ja tam nemôžem. Ešte, že mám aspoň ten serhom. Nad tou truhou. Miau. No, ty bys to nezvoral. Počkaj, ja sa portnem k tebe. No, počkaj, teraz. No, vlastne pomôžeš. Goro, tak. Ja dám si tu. Ja sa proste na ten plot netrefím. Dobre, ja som tam. Teraz a na ne ten, ten zaroch. No práve na ten zaroch. Ne, taj na ten, to je v pohode. Až na teď. Kde je niekto debil, ako som... Si mi tam vojezol. No, a ja som tam. A ja sa proste netrefím tady na ten boční. Nie. Mladý. Dobre. To se? To vždycky jako je kousíček. Nie, ja sa ani na ten prvý už nemôžem trafiť. Tak teď sa mi to seriózne lanko. Počkej tam. No, ty si mi tam vojezol. To ani neviem, pretože som preskočil sem pa. Tak, som tu. No. Tak ideme jak sekera kednu vždycky u toho, na tom rohu. Počkať. No, som tam. Jsi tam? Tak to prosím tě skoč a pak se k tobě ještě tak portnu. No počkej, já musím mať té Goaspenaly, takže já si ji divním. Omeno Gio, Mega, Zekir. Tak. Dobré. Teďka na to sklo? No, jsem hore. Tak ty ještě tak prosím tě portni. Dobré. Já bych ty portny asi už po dvě nedal. Goro. Mega, Zekir. Díky. Aha, tu je větší. Díky za upozornění, já jsem na checkpointu. No, proč jsem zvlákoval, dobré. Výborně. Dej noc. Já to skla vyhážem. Pojď. Failure, som failure. Já jsem schválně čekal, jestli mě to port nedostane, že spadnu dolů. No, forage, parkour. You mad, bro. Ne. To ne. Teď to bude mrtě těžký. A já teď se mě zrovna lak. Dobré. Mně se zatím darí. Myslíš, no. A ty seš tam už? Nie, nie som tam už. A víš, co je tady výhoda? No. Funguje portování tady. Tady sem pomůžeme preportovat. No to radši dávat nebudu. Gorišová otočka nefunguje. Pamatuje si to jméno, šikovnej chlapec. Dá si zupa. Udoba. Dobré, dobrý som. Dobrý som tu? Nie, tam už nie som dobrý. Som na tom druhým potu, žebřík. Ja tam mám home, tu, to. No skáč. Chceš boost? Hej, vata! Co pak? Tvoje, to čo bolo? Ja som iba stiskol, proste Včko a mne to úplne chodilo do prdele. Jo. Tak já. Nie. Tak tam už jsem to nedal. Jsem tě chcel hitnout. Aha, tak já to teďka. Počkej. Já se počkám, až spadneš. Tak... Až spadneš, tak chvilku počkej u pustele, já se k tobě portnu. Počkej, já už tam možno půjdem. Jo, to dáš. Nie. Můžeš se portnout. OK, jsem tu. Ja som bol proste už spadol. You mad, bro. No a to súhlasí teda. Hej, teraz som tu povedal. Jo, seš tam?
No ale... Tak jsem se ještě nedostal. No, já jsem zase Nie zase. Jej, lama, já tam prostě nedokážu skočit dvě bloky, kdyby už prostě. Tak. Ten zápis konzole mi zase radšej neposílej. OK. Takže beru to jako ano, že ho chceš poslat? Nie. Stejně ti ho pošlu. Si tě bloknem? Nie, já jsem spadl. Kebže tu je ještě někdy ten potík. Kobustonovi, že se tam dá recetom, že ty nemusím stále skákat. Za rohem je teďka od tebe ten pot. No já vím, já jsem už na něm byl. Dobře, ty jak tam jsem se ještě nedostal, tam na ten žebřík. No, a teraz? Pojď. Prostě, já nechápem, jak to tam... Já se musím asi rozběhnout, ale potom se zase preskočím, jako se poznám. Jo, mě to nerobí problém se tam dostat, jako až taky velký, ale potom skočit na to bubo. Tak to nějak skočil na jeden zátah a... Yes. Set home. Tak. Toto je parkour school, ani hovno. Parkour school, no. Spíš jsem se ten parkour jak tak naučil na těch ostatních mapách, co jsem hrál. To je rage school. Prostě rage iba. Jsem to, yes. On to skočil. A to jsi nechtěl dneska natáčet. Teraz akože vád. Aha, až tam. Jo, já jsem teďka tady taky, teď budu skákat tady za roh. Vidíš mě? Aha. Počkej tam. Čekáš? Vát. Čo? Supportuješ? Kouším. Dobrý jsem tu, kde to jich asi nedal. Here, motherfucker. Here. You. Co tam je? No, teraz to už je. A tu mám jako... Ploty. A to mám jako skočit jak. Nie, počkej, neskač. Dobrý, neskáču, mám lagy. Tak, já jsem si nechtěl zdal set home tam a... Tak já si ho dám taky, počkej. Set home, dobré. Mám. Skač. Tak. Já jsem si tam dal při těch pastil a set home, kebže ty skočíš a... Už jsem tam byl. Oh. Jsi to skočil? Ne. A já už jsem tam byl, krát já jsem z něho Tak teď jsem měl teda seriózní. No, nie, mě se jsem se šmíkal kozky, ten rebrík, jsem mi šmíkla ruka. Nie. No, taky padám furt. Jo, ne. Já už jsem tam byl, už jsem po něm lesel a pak jsem z něho sklouznul. No veď, kouska svině. Jsem tam. Hezky. Už jsi tam, tak vyndí hore, je supportněm. Počkej. Jsem tu, jsem nahoře, před plotkama. Dobré, portujem. Můžeš? Seš tu. Skákej. Jsi blíž. Počkej, dám se home. Jo, to abych to vždycky taky mohl, co? Zaklodě. Ještě, ale tady možná mám, ale jistota. Paměňo by to se nedrportal, co? Vzadu, u těch diamantů. První. Druhej. Asi a kam potom? Tyvo, já jsem lama. Já se zkusím malinko zkrátit. No tam asi ne. Aha. Jsi myslel na oba? Tak tam, no, kliko, tak asi se to zkrátit nedá. Kde jsem? Jo, dobrý. Nie. Tak, zkrátil jsem si to o dva. Pojď. O tři. Hezky. Kde jsem? Jo, nie, já jsem pustil... Véčko. No tak ale to tam tu jako vážně. Plné soustředění je hlavní. Poslední skok. Honěně začať. Něco. Prostě tam nejde rozkvačit. Čekaj, já musím chvilku počkat, mám 2 FPSka. A kde jsi? Já jsi u postele. Já už jsem tady, teďka zbývá tady ten poslední skok. Au. Chceš tu? Pojď, to máš. Tady na tom, teďka se nastav set home. Jo, tam mám taky, jo. No, však. Protože tady to jen tak nedáme.
Těsně vždycky, těsně. Asi dám tu set home. Good job, you made it. No, ještě nějaká, no ještě nie. To je hardcore. Teď jsem se narozběh. Keď to nedám do... Pustím stopky, keď to nedám do minuty, tak tam položím něco. Yes! Dáš to? Tak počkej, já tam za chvilku jsem taky snad. Tak teď jsem měl to seriózně, Agi. Zrovna jsem skákal, jak ve vzduchu se mě to laglo. Ne, počkej, je to portal dolů. Já se k tomu portal, jo, mě je to portal dolů. Barana, jak já se tyhle se. Měl tam totiž portal dolů, ten, když jsem dal home. Příkaz. Takže co jsme dali? Checkpoint. Kde? Jo, tady jsme vylezli nahoru, jaksi. Checkpoint 6. No, už máme 6. checkpoint, to musíme dát. Ale jako teďka dolů. Asi jo, co? Tak běž. Běž. Asi tam radši. Nie! Sorry. Já dobrý, jsi tu. Já bych tě, když tak portnu. Tak já tam jdu. Aha. Trefil jsem se, tak pojď. Je to lehký se trefit. Paráda. Tak teďka budeme skákat nad... pod tlakem. Je to bezpečný, neboj. Skákej. Běž dolů. Tak já tam jdu, no. Dobrý, oni tě zpomalili, já nebo to je v pohodě. No veď, já jsem už tu. No choď. Tak jo. Tak teď se mi to ve vzduchu dobře laglo. A mě. Teď byl asi nějaký akcer, dobře. Mě to seklo ve vzduchu. Tak počkej. Hej, jo, já si písmu. Ale dobré. Je písmu, to už bys kapal. No už přestaň horět ty. A ještě hořím, ale už mám plný srdíčka. No já. Konečně. Tak teď nevím, jak jsem se mohl zapálit. Teď byl... Fuck. Jsem to prešel přes tu hlavu. Výborně, hlava tě nezlobila. No. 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 Skákej první. Teď se ukáž. Počkej, dohorím. OK. No už přestaň. Skákej. Konečně. Počkej, dělat. Já se zatím napiju. Co to je napisané? Dejka je zjistu džávě vizuálního. Co se nám píše? Nevím. HB zapálení. Jo. Timing practice. Tak. Tak se ukáž. Klíčem je skočit včas, aby se svihnul zapálení. Tam je napsáno. Já jsem si to pročítal. Tady to je na čas, jo? Takže bacha, tady to bude na čas. No veď. Počkej, jak se to spouští? Jasně. Už to chápu, jak se to spouští. Dal jsem to. Co to je? Je to mám celkom magii. Počkej, já se všechny pistony vysunou. Potom běž. Tak skákej, já ti to budu držet. Ne, počkej. Já ti ho držím furt. No, já jsem spadl. Tak já tě ještě tak portnu, jo? Ne, já jsem se nestihl. Tak portníme teraz. Dobře, jsem tu. Kýr. Jsem tu. Jseš tu? Jsem tu. Tak počkej, jak si dáme set home, čekej. Dej si tam set home. Tak já tam skočím. Já se ho dám tady. Set home. Teď já si ho k serveru. No. Teď budu k serveru. No, dobré. A jako to mám dát jak? Vyskušaj ještě raz a když tak se partneš. OK. Co ty napísané? Home. Kámo, teď jsem to dal dobře. Dal jsem to, čili set home. Dobře. Aha, tam je nado mnou blok. Jasně, tady to vypíšu, že máš vždycky nad hlavou bloky. Mhm. Takže já si to takto zkrátím? Hej, ty jsi cheater. No, aspoň nepoužijem kreativu, aby se to... Ani nedo. Vážně, já ho taky nepoužívám, protože ona nejde. Tak to tě chci vidět, jak tam skočíš. On tam fakt skočil. Si budem dávat set home. No, asi jo. Vidíš? Jak jsem? Pro parkour. Jak tam skočil? Jsem čarovný. Jasně, jsem to pochopil. Nie. Hej, zase se mi nešlo rozběhnout. Tam za tebou. Skákej.
Tady si dám... Je, to jsem. Tady si dám další set home. Jsem před Zakirem. Úspěšně. A hraje nám pěkná hudba. Taky ti něco teďka hraje? Ne. A potom vypnuté. No jo, ale to je pěkná. Co mi líbí, jak v 1.7 upravili ty hudby. To se vždycky nesnášel v Minecraftu hudbu. Dřív. Je to je v pohodě. 1.7 už. Checkpoint. Tak pohodě tu checkpoint. No vidím, slazím. OK. Checkpoint. Já bych tě nepohol. Noc. Spím. Pojď. Vyspí se. Adia. Diamanty, diamanty. No tak spí. No zase jsem se vyspal já. Spí. Teď jsi skočil do obrazu. Počkej, tady neměl, neměl tady být náhodou nether portál, neměl nás to portnout? Yes. Počkej, tady něco. Don't stop sprinting. OK. Hej, to čo bylo, mě úplně obraz se dopředu zadu kýval. Já jsem taky na tom červeným. Set home. Tak, skáču k ohni. Jej, mě to zapálilo. Já to zahasím, to nejde zahasit. Home. Aha, tu je ten teď... Soul Sand. To bylo čo bylo. Aha, teďka byl na serveru, jo? Teď mě to dlouho trvalo, než mě to portlo. A teď jsem to zase přeskočil. Já teďka mám nějaký lagy. No a tu je Soul Sand. Soul Sand? Ne. To je takový ten hnědej hustý bok, ne? No však tu. Piesok duši. Dobrý. Či jako se to volá. Jo, už to vidím. Nie. Tam se musí vždycky rozeběhnout pořádně. Na tom jedním boku. Na tom, a na tom se dá jakože rozběhnout, hej? Jo. Rozběhnout a zmáčknout mezerník. Není to sice žádná sláva, ale jde to. No, skoro. Tak serveru, vidím tě ve vzduchu. Teď jsem tě viděl hodně dlouho ve vzduchu. Jo, mě to trvalo, kým jsem zomrel. Set home. Možná to občas laguje ten server trošku, jo. Je to možné, protože jedno. Já teďka nahrávám na YouTube nekonečnou sérii díl. Takže to je možná tím občas. Ale je to v pohodě, ne? Redstone down, there, sorry. Cože tam je? Nějaký redstone, že? Nekoukej dolů. Tyho, pojď se tam dolů. Mrkej se dolů. To je co? Skat... No tak já nemám. Až celkom dole? Je úplně dole, na zemi. Bacha, ohraň tam je. Ať se nezapálíš. Vidím. Tak skákej. Tam je potom máme skákat kolem těch červených kytek takových. Jsou v těch pevnostech. Na set home se nastavím. Mám. Máš taky set home? Ať se vlastně skáčeš nějak... Já je tady je láva, to se nějaký neřekl, kdy tady je láva. Teda jsem to jak dal. Úplně parkour. Jsi to skočil najednou, ne? No, teda to ne. Ale tedy jsem to úplně tam do boku všetko. Jsem kamo. U kytek. Skáču na glowstony. Od těch kytek na glowstony to jde na jeden zátah. Jsem mi to teda z nějakou lagu. Je teda teďka to taky trošku. Ale jako hra se mi lagla. Na server. Hej. Na mě server. Server? Já jsem řekl, jak já tam ten upload. No to tu. No prostě si ma tam zablokoval. Jsem měl tam seriózní lak? Nie, počkej, neskáč. Jasně, já teďka koukám na konzoli. A konzole nehlásí nějaký lagy. Jako seri, že by tam bylo něco velkýho. Set home. A já se ho tady... No prostě. Já se ho tady taky radši pro jistotu dám. Jseš tu? Tak. Nie, počkaj. Já prostě... Jseš tady? Já to jdu u postele. Tak. Byl jsi tady, ne? Já jsem tě viděl hodně dlouho u postele teďka. Skákej, já mám teďka nějaký lagy. 15 FPSek. No dobrý, už to jde normálně zase. Dobré. Tak, ale teďka se asi trošku opálíme. No. Chceš padnout? No, mě to tam nejde skočit prostě. Chceš portnout? Já už jsem tady, takže jestli chceš... Já ještě vyzkoušám. Když chceš, tak já tady ještě na tebe počkám. Pojď. Tak pojď. OK, portuju.
Vydrž. No. No to ne. Ne, ne, ne. Počkej, kaho dáte do příkaz. Tak ty už jsi tady, no. A jsem nemohl najít ten příkaz. A jsem přemačkával šipkou, dobrý. Já to věděl. Aha, já jsem... skočil do druhé strany. Jestli to zapálí? Zapálí. Teď se asi chvilku pohoříme. Au, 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 dobrý. No, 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 nejde to zahasit, nejde. Nejde, bohužel. Jak bys na to už dávno udělal, věř mi, kdyby to šlo. Ale pojď tady, už je checkpoint. Tady je checkpoint, ale... Horím. Horím. No. To dáš, to už je v pohodě, tady to. Ale už pak skákat nemusíš. Hop. Paráda. Když zmáčknu tuhle tu páčku, je noc. Co se stane, když zmáčknu tu druhou? Je noc. OK. Dobrý, spím. Tak jdi potom vždycky, když klikneš na postel, napíše postel nastavena. A já furt nemůžu přijít. Já to nemůžu přijít, co to furt je. To si to znamená. Je. Yeah. Tak tady si užiješ, tady jsou vody. No. A dost to klouže, takže bacha. Ježiši. Ochu, tak tady tě chci vidět, tady jestli máš lagy, tak to radši neskákej. Nebo lagy nemá. Nebo skončíš jako já. Tady jsem, dobrý. Aha, až tam. Musíš skočit právě až tam dolů, to je na tom to nejhorší. Jsi tam? No vidí, až tam jsem. To ty rozdíl jakože tam. Set home. O, tak to je daleko. Máš tam set home? Já mám tu dolů set home. Jak jsem skočil dolů? Já vždycky žukne ten led, co je nad tebou. No já nevím, já jsem tu prostě skočil. Ale tam to je už jo, asi jsem tu, jsem tu. Set home. Skákej. Nevidím. A taky ne. No. Říkal jsem, že nevidím. Tak tam to asi nejde. Buď to jsem měl teďka lak, a mě to nějak zbrzdilo teďka vzduch, takže nevím. No, tak mě to tam jde skočit. Já jít se skočil do výhody. No. Já jsem se dva pokusy, dávám tam další let. Nečítuj, víš, že se to nemá dělat. Co psali v pravidlech? Nečítovat, nedávat si game mod. Že? To ani je. No i vota. Já to ještě budu chvilku zkoušet. Pak tě ještě tak svým nápadu podpořím. No. Poslední skok. Tak. Geronimo, no, prostě. Padám za tebou. Dáváš let? Tak dávej. Na se tím řeknu, co používáš za příklad, já se nemůžu furt zapamatovat. Tak, jeden postačí. Čekal. Aha, takhle. To je jasně, OK. Parádě, co tam dal, jsem tu. Nemáme skákat. Ne, počkej, jsem si kývou další, home. Tady se nemá skákat dvakrát, jasný, tady píše. Takže tady budeme skákat jenom na jedno Včko. Ježiši, inteligent, zase. Taky si říkám. Si home. Já jsem skočil úplně na druhou stranu. Set home. To mi tam akorát dojde. Zase... Aspoň, že ty věci ostávají. To jo. Já jsem nahoře. Nie. Já jsem byl nahoře, já se to lagoval, jsem spadnul dolů. Jako neumřel jsem, ale propadl jsem se asi od 3 patra. Set home nahoře. Tady to je v pohodě nahoře. To je vždycky jenom jedno daleko, takže to je v pohodě, to dáš. Akorát, že to občas trošku laguje. Uo, to bylo těsné. Shift? Jak to, že jsem to neskočil? No a teraz zase lag. Nevím, ale tady píše, že shift je tvůj kamarád. Je shift tvůj kamarád?
Tak pojď. A používaj. Počkej. Používaj kamaráda. Že musel jsi nevědět, je to pravda. Používáš shift? Používáš. A tady píše, že shift je tvůj kamarád. No, je, má to... dobré. Používá svého kamaráda. Ježišmarja. Krusíky, jdeme se píchať. Nie, to co bylo. My tady budeme skákat na kaktuse, jak budeme skákat na kaktuse, tak nás to bude píchat. Hej, a já mám regeneraci? Ne. Já mám regeneraci. Jo, já teda ne. A jo, a, je tam, na někoho... je tam. Pravda. Já si hovorím, že čo mi tak sakivo srdiečka. Hej, ty si cheater, jak tam skačeš? Normálně. Rozběhneš se a shift. A musíš se rozběhnout dvakrát. No a já dávám shift a... A musíš to shift, až vždycky budeš na tom bloku. Nesmíš předtím. Skákej bez shiftu jakoby, tak. Na to. Zastav se tak na tom druhým. Stoj. No tak jo, já dám shift a prostě nič. Lebo se ten obraz krivé, jak... retardovaný. Musíš mezi tím píchnutím vždycky. No tak jo, mě to úplně vyhodí. Stoj. Rozběhni se. No, jsi tam. Vidíš, že to jde. Konečně. Ale prostě jak hádže ten obraz, to je... Jak se ti ho povedlo? Ale to dáš už. Nie. No, výborně. Konečně. Kolik ti zůstalo srdíček? A tady ještě přestane regenerace, jak jsem... Jsem tu. A tady tě to někam po... Jak si to skočil? Jako předtím. Zase... Aha, no, konečně. Jo, mě to někam teďka portuje a já nevím vůbec kam. Já jsem teďka včetně. No veď, já mám černou... Já dávám res. Takže si spadl server. Nebo dávám respawn a nič. Spadnu server? No, no to tak vypadá, protože... Já dávám respawn a nič. Aha, spadnu server. Už mi to hlásí. Teda ještě mi to nehlásí, ale už mám takovou tu hnědou obrazovku. Jasně. Disconnected from server. Tak, a jeď se modlím, a co na místě. Na mě to méně jde se přihlásit. No, jíka je docela slušný lag na serveru, totiž tady koukám. No, konečně. Jsi tam? Já to zkusím. No, zase, prostě je lagnutý server. Co se stalo? Jsme toho seriózně, 8 FPSek. 0. To je poprvé 0 FPS na Frapsu. Tak jako teraz nějám opomně... Mě opět spadl server. Spadnul server? Vezmu vám križik. Já se teďka připoju a nějak dlouho to trvá, počkej. Refresh? Já jsem se připojil, dávám respawn a prostě nič. Jo, tak úplně. Vidím. No, ten server tady celkově nefunguje, já teďka zkusím dávat to refresh menu a ono to má furt přeškrtnutý, to připojení. No jo. Vyzkoušej vypnout, zapnout server. OK, tak. Jsi tam teďka na serveru? Ne. Já tě vidím, že jsi furt připojený. Tak já nesam. Mega Zekir Rocket in. Tak počkej, jak já dám stop. Maký kni. To se dělá jak? Kick, Mega Zekir. Kicaka. Počkej, teď. Mě to slušně laguje. Mě to nepíše do toho. Mě to do toho nechce psát? To do toho nechce psát vůbec. To teď nějaký se... Co je to psát do toho? To je nechce. Prostě nic, mě to do toho nepíše. Zkus se připojit. No mě to nejde. By to přečerknuté. No, já nevím teďka. Tak jo, lidi, my to zkusíme nějak vyřešit a až to bude, tak se ozveme. Tak jo, tak za moment. A ty už tak nikam nechoď. Já dobrý. Tak jo, lidi, jsme zpátky. Zekry to nám potom nakonec taky skočil a portnul se, takže se objevil taky tady. Tak jo, teďka odzkouší první skilly, co jsme se naučili. No, tak tu. A test, když má... A teďka budeme testovat test.
ty vole. A jde to, že tady máme nad hlavou bok. Co zkus? Jsi tam? Jo, to jsi dal zaslat. Už to vidím. Set home. A když jsi zvláštní, že když otevřu chat, tak tady normálně vidím i to, když jsme předtím, co probíhalo, než jsme se přihlásili. Normálně tam vidím, jak jsme umírali a to, že jo, prostě není vyresetovaný. Taky tam vidíš, když se otevřeš chat. Jo. No, já to vám tam vidím. Ale já jsem rád, že nás to portlo tam, kde jsme byli. No. Já se spadnul. Home? No, takže to jsem si pomohl. Já už jsem skoro hory. Já jsem tam taky byl, jsem byl na tom žlutým druhým. No, já jsem celkom jako skoro hory. To bylo to docela vysoký. No a mě to už portlo, haha, já tě vidím. Mega Zekir dosáhl checkpointu číslo 1. Čtu. Hej. Já tě vidím, jak tam skočit. A já tady to nemůžu skočit. Skoč. Já jsem tu. A tu jde. Co jsi tam rozbil? To je ale mu... Ale to nejde rozbíjet. A já jsem prostě, že... Tak tam zandej. Zandej to. A to tady neteče. Dobře. Veď se písalo, že se nedá rozbíjet. Tak... Aha, tu jsou rebríky. Hm, tak já jdem skakať. Co tam je? Rebríky. Jo. A co tu mám oko? Aha, dobré, už vím. Ještě jsem si tam ten set home dal. Někdy jsem to teďka neskočil. Tak za chvilku jsem tam taky. Tam jsi potom udělal co? Tam si zmáčko tu páčku. Já už tady u toho jsem. Mhm. Jo, jsem tu. Jsem tu. Ne. Nie. Ne. Nie. To ne. Nie. Ty si stěžu. To je ještě jak strach žebříky jdou. Co mám říkat já? No. Počkej, jako tady mám dělat co? Jasně, už to chápu. Už vím, OK, jsem doma. Počkej, ale jak se na to mám dostat? Jo, ne. Špatně, špatně. Tam to musíme pod listem, jak to by. No, jestli tam set home. Tak... To tě neportne na žebříky, to už jsem zkoušel, věř mi. Na žebříky tě to neportne. Tam ten obsidian tu. Jak jsi se na ní dostal? Jsem lepší. Ty už jsi tam. To ne. Sit home. Počkej, musím nějak... Ty vole, jak se tam... Jak se na to mám dostat, jo? Přes ten obsidian tady dole. Yeah. Ještě raz pro jistotu. Tak. Ne, já držím mezerníka, stejně z toho žebříku spadnu, co to je? Jo, smích? Přejdeš, kámo. Že to mám home. Problém? Aha, tam je bok! Jsem doma. Já držím mezerník Pčko je a stejně z toho žebříku po něm nelezu. Co to je? Jo, okay. jsem tam. Jsem na bloku, výborně. Jsem nad těbou. Já jsem si tady dal set home, ale chvilku to trvalo, že to načí. Hej, jo, to jako nejde. Jsem tady, u Glowstone'u. Pojď. Já jsem to přeskočil, já jsem skočil dvakrát. A naštěstí jsem... A teda jakože tam, hej. Tam? Jako do protějšího rohu? Asi jo? Ne, tu. Já vím. Tak já říkám, asi tam, no. Teďka musíš dopředu, ne? No. A tam je tvůj oblíbený sloup, se žebříka mám po stranách. Aha. Ne, jo. Aha, já tam mám nad sebou blok. Tak tady jsem si dával stůl. Ne, jsem byl na tom. Au. Jasně, jsem to pochopil jak na to. Jsem za tebou. Ty vole. Prostě první raz se tom dostaneme. A mi to teda, že si stojí, choď pryč. Hej! Kdyby si nestečil, jak jsem to skočil, běžím. Já jsem tě buchol ještě. Jsem tu. Keci. Já se rozbudil. Ježišmarja, to je debil. To je debil. Lidi, vidíte ho? Zjič tu vodu. A spadni. Ne. Ne, on tam má bok, to je hajzo.
Já mám lagy úplně, počkej, ne. Počkej, oni jsou docela seriózní lagy, já jsem ti rozbil ten leta. Aha. Ne. Aha. Top se, když nejde. Počkej, já ti ukážu. Tak a máš to, já ti dám. Ježiš, to je debil, on tam má na novou bok. Hej, nepodváděj. Já jdem tam na to. To jsou všadě. Aha, to jsou rebríky. No, to jsou rebríky, jo. Přes který já jsem se úspěšně dostal a seru na to. Já jsem v té vodě. To ne. Ať mám jílak navíc ke všemu. Já budám, že to konečně dostal na checkpoint 2. Kdyby ten šmej nečítal. A já jsem to taky. Díky tej vodě jsem se sem dostal. Tak to je celkom hardcore toto tu. Checkpoint 2. To je. Na. A jako tu naskočit až k tomu, jo. Mhm. Já jsem to dal. Kámo, na poprvý. Čítá. Já ti mám čítat, že pak pošlu tu část toho videa. Au. A jako to mám dát jak? To ne. Že mě se tu vysunuly nějaké ľady. Já to tě schodím. Hej, nepodváděj. Fuck. Ježišmarjo. Ty vždycky rozbiješ led a zůstane ti tam voda. Já rozbiju led a nic nic nespadne. A to čo? Ty máš nějaké anti-water cheat? Já ti mám anti-water cheat. On se nám vysunul blok. Do fuck off, já jsem to mám dál, kdyby se nám nevysouval ten jeden blok. Počkej, ale to půjde. To je lehký tady to. To dám, to uvidíš. Mhm. Jasně, já musím chvilku počkat. Tak. No, já jsem spadl. Ježišmar, on si postaví soupa, spadne z něho, no to snad ne. Já jsem bohužel hore. Dementní blok. Ty by se nám nevysouval. Já ho asi rozbiju, ten jeden modrý. Já ten modrý rozbiju. To prostě lidi, vidíte ho, to je prostě... Takhle se pozná cheater. Jaký cheater? Já ti mám jaký cheater, ještě se ptej. Hej, ten blok mě tam docela sere. Ten blok mě tam tak smrtě sere, to se neumíš představit. Kdyby se tam nevysouval. A kde seš? Aha. Hej, ty tu mapu úplně kazíš. Ne. Ty tu mapu úplně kazíš, hej. Ne. Poslední blok mě vždycky zbývá, to tak jasně není fér. Víš co, dej si radši kyblík a zniš tady ty prameny, co tady udělal. Já tu nějak nevidím. Myslím třeba tady ten dole. Ten tam může ostat. Ne, nemůže. Sere mě tam. Tak. No, ale já to nemám nervy. A jestli někdo řekne, že cheatuju. Tak ať dá pokoj. Já tě mám cheater. Jsem tu. Night time, počkej. To by měla být někde postel, ne? Jako nechal... Tomatičku za... Tak počkej, jak já dělám ty svoje, odpal to, já to budu natáčet. Tady je máš. Máš já přece... Nějaký... What? No. Dobře ty. A pak kdo je cheater? Natáčaj to. Natáči. Budeme trošku doubši. Zekir, to je pyrotechnik. Akorát, že to má furt postavit. No, ale mám toho veľa. To ještě máš, prosím tě. Nevím, asi 18 takov. Kolik? 18. Tak tam ten zbytek vrát, to jsme tady byli ještě do zítra.
Hej, baví tě to? Hej, iba chodím. To vidím, že jenom chodí. Tady chodí do kolečka. Hej, je to fialový. Aspoň nějaká změna. O, to je dobré. Konec? Možná jste nemusel vyčarovat všechno. Budem tady ještě do zítra. Musel. Aha, toto bucha. Jo. Co děláš? A víš, že v reálu, kdyby to bouchalo, tak by si ho krytu, že už by bylo po tobě. Možno. Ježiš, to je divný, to je halus, tady to. Přestaň, to je děsnej halus. To je děsnej halus. To je ke všemu ty barvy, modrá a fialová. Hotovo? Tak další je z taky. Hej, nech toho, počkej, nech si zbytek třeba nakonec. Tak já mám ještě 9,5 stak, 9, no 10 staků mám ještě. Tak si ho načítaj to, tu se možná bude hodit. Tak to ještě vypouštěm a potom 9 staků si někdo načítám. Ok. Tak no, mám ještě 9 staků. No tak, tady to máš ještě, to si vem, tu mapičku. Hej, hej! To nás ani ničí. Věděláme to na konci až tady to. Ale co se nás ničí? A jo. Takže máš ani unbreaking. Co jsi udělal? Start show jsem zapol. Jako to už je konec, že nás to takhle oslavuje tím ohňostroj, nebo já nevím. Co to je? Bonus level. Mám klikni na bonus level. Jsou motory potom. A to počkej, ještě to asi vypuštěm, ne? Na co? Říkali jsme, že to necháme. Tak jestli necháme jeden stack iba na konec. Ty to zatím natáčej. No takže ještě 8 stacků, to snad ne. To bude raz, dva. To urobím baškrčka. To bude. To bylo trošku jak teď se jich vypustil. Ne, on se tady jde haluzovat, když má to je hustý. Teď je to hustý, se do toho koukáš. Táhni s tím. Táhni s tím, nebo tě zabiju motičkou. Co zkej? Aha, to show ještě vždy jde aj. Máš je to. Dobře. Kolik toho ještě máš? 4 saky. Jeden si nechám nakonec. Já si pozriem. Já ti pomůžu. Nie. Říkám, že ti pomůžu. Co to zase máš? Co to tam blíká? Nechaj má. A ti se dělám. Ty toto si nechám na konec. Ok. A ty toto vypušťam. Tak skoľko som za to minul. A to je to slab. To si tie, to je to. Hotovo? Mhm, ten jeden tak jsem si nechal. Ideme sú motory. Pojď sú motory. Tak jo. Jsem tu. Jsem někde nahoře. Kde jsi ty?
Aha, já ti nemůžem hitnout? Já tě ani nevidím. Já tě nevidím, počkej, já tě nevidím. Odpoj se, až tak se znovu připoj. Jo, tu jsi, dobrý. Jsem. Ne! Hej, já tam ale nemám sedhom. Já se již tak to vyportuju. No tak se partni. Už se portuju, ale dlouho to trvá. Dlouho to trvá, jsem tam, potom ještě nejsem. Já jsem furt tady dole. No tak jsem asi vyhrál. On je asi nějaký lag. Počkej. Aha jo, lag. Spojení ztraceno, to... slyšíš mě? Mhm. A to se mě jde připojit. Hej, zase to spadlo. Zase, ty vole. Se nedělí srandu ani, a jo, fakt jo. Kaš, join the server, nejde. Tak lidi, tak my se za chvilku zase ozveme. Tak za moment. Tak lidi, jsme zpátky, bohužel. Já jsem se tam objevil zase v té modré místnosti, takže jsem se zkusil portnout k Zekiroj, ale... kam to letí? To letí někam do prčic. A předtím letěla někam do prčic. Ale zkoušel jsem se portnout k Zekiroj, portnul mě to bohužel sem dolů. Vyzdal noc. Takže, a pak najednou taky spadnul za mnou, takže nevím, co se stalo, je to nějaký zabukovaný, tady ta mapa. Ta mapa nějaká zabukovaná. Tak to asi pro dnešek ukončíme, ne? Máme nahráno minutu, hodinu a 6 minut, tak... Minutu. Tak to ukončíme? Mhm. Fuj. Tak jo, tak my se tím s vámi pro dnešek loučíme. Určitě tady tu mapu někdy zkusíme dohrát, ale dneska to už asi nebude. Takže my tak se s vámi... bonus, iba nám chybuje. A tady to, jak se jmenuje vlastně? To bylo iba sumo, to bylo iba for fun. Jo. Ty jsi mohl schodit. A tam možná bude ten bonus, ne? Ten sloup vzadu. Hm? Nevím. Tak my to tam pro dnešek ukončíme, už nebudeme dále prodlužovat, doufám, že se vám video líbilo, děkujeme vám za sklidnutí a zase někdy, ahoj. Čus.